Nazdar nerdi, po nějaké delší době tu máme opět easter eggy, narážky, reference z Marvel filmu. Samozřejmě tyhle ty reference nehledám jenom já, ale také se podívám vždycky na internet a pokusím se najít co nejvíc těch možných referencí a udělám z toho video, tyto jen abyste si nemysleli, že toho všeho jsem si všiml já sám. Mimochodem, jak jste si určitě všimli, tak jsem si koupil Nintendo. Tady je! Takže v poslední době tady na tom smažím Zeldu a nějaký další hry, dejte mi vědět, jestli byste rádi viděli moje video o Nintendo, nebo vás to absolutně nezajímá, budu rád za jakýkoliv feedback. Dneska se podíváme blíž na završení Ironmanovy trilogie, ale ne na završení jeho příběhu, také je to první film fáze 2. Ano, bavím se o Ironmanovi 3. Pojďme se podívat na tu nálož narážek a odkazů, protože po delší době tu opravdu máme film, kterých má přes 30. Pokud si užíváte tuto sérii, určitě nezapomeňte hodit like, odběr a napsat nějaký komentář, případně to nazdílet svým přátelům a tak dále. Hodně by mi to pomohlo. Pojďme na to. Úvodní slova Tonyho Starka, které, jak se později dozvíme, říká Brucei Bannerovi: jeden slavný chlap jednou řekl, svý démony si vytváříme sami. Kdo to řekl? A co to znamená? To je fuk. Jsou parafrázy citátu Oscara Wilda. Každý z nás je svým vlastním ďáblem a z tohoto světa tak děláme své peklo. Film otevírá v Bernu roku 1999, během oslav nového nadcházejícího roku 2000. A tam potkáváme Jensena, muže, který v prvním filmu zachrání Tonyho Starka a byl jeho spoluvězněm, se kterým se strojili první zbroj Ironmana Mark 1. Tato technická konference byla zmíněna už v prvním filmu. Už jsme se potkali na technické konferenci v Bernu. Vzhled Happyho, kterého stvárnil samozřejmě John Favreau, režisér prvních dvou filmů, který i tam si zahrál Happyho, je pokývnutím na 90-kovou nostalgii, konkrétně vzhled Johna Travolty ve filmu Pulp Fiction. Také tu píseň I Am Blue od Eiffel. Vědkyně Maya, která zde tráví čas s Tonym Starkem, převezme vizitky od Aldriche Killiana. Nejenom, že toto je nastínění na to, že tito dva spolu v budoucnu budou spolupracovat a také na to, jak Tony Stark ignoruje Aldriche, také je to odkaz na Avengers a Ironmana 2, kde Tony řekne, že nerad přebírá věci. Když poprvé vidíme současnost, Tony právě testuje zbroj Mark 42, kterou ovládá mikročipy v jeho krvi, což je odkaz na Bleeding Edge zbroj z komiksu, která vystupuje přímo z jeho těla. Tony používá servery Sun Oracle. V komiksech ale Oracle používá spíše Submarine, první oficiální Marvel superhrdina. Kdykoliv se nám Mandarin objeví na scéně, tak tu máme logo 10 kruhů, organizace, která už v prvním Ironmanovi unesla Tonyho Starka. A zároveň je to logo organizace Venwu, Shang-Chiho táty. Prezident ve filmu se jmenuje Matthew Ellis, což je samozřejmě odkaz na komiksového autora Warrena Ellise, který napsal komiksovou linku, ze které tento film z části vychází, Extremis. Dále se nám tu ukáže Iron Patriot, což je vlastně jenom přesprejovaný War Machine. V komiksech je to ale zbroj nošená Normana Osbornem, čili tohle je z velké části odkaz na tuto dějovou linku z komiksů. Když Tony podepisuje obrázek nakreslený klučinou, tak řekne: nehrál si ve vánočním příběhu? Čímž odkazuje samozřejmě na film Vánoční příběh a Petera Billingsleyho, který se stal filmovým producentem a spolupracovníkem Johna Favreau a taky si zahrál vědce v prvním Ironmanovi a později ve Spider-Manovi Daleko od domova. Mandarin má zezadu na krku vytetovaný štít kapitána Ameriky, ale uprostřed není hvězda, ale symbol A pro anarchii. Happy řekne jméno sekretářky, kterou ale v záběru nemůžeme vidět. Cože? Promiň, Bambi. To jméno je Bambi, což je odkaz na Bambi Arbogast z komiksů, nejdéle pracující výkonnou sekretářku Tonyho Starka. Následně se nám tu ukáže jeden z Killianových poskoků. Jehož jméno je Eric Savin, což je odkaz na záporáka z komiksů Cold Blood 7. Tam je to Kyborg, na což Tony později odkáže tím, že mu dá přezdívku Westworlde. Společnost Aldriche Killiana se jmenuje AIM, což je samozřejmě odkaz na tuto komiksovou prominentní společnost. Tony má v bytě zavěšenou ponožku i pro Jarvise, ale tato ponožka má barvu zelenou, žlutou a červenou, což je dost pravděpodobně odkaz na barvy jeho budoucí verze Visiona. Nová socha v Tonyho pracovně je udělaná z trosek formulí, které byly rozbité v Monaku Whiplashem, po tom, co se tam objevil. Muž, se kterým se Savin sejde u čínského divadla, se jmenuje Taggart, pojmenovaný po Jacku Taggartovi z komiksu, kde je známý jako Firepower, palební síla.
Kousek od tohoto místa u čínského divadla jsou otisky bot a rukou Tonyho Starka, respektive Roberta Downeyho juniora. Takže si nemyslím, že je náhoda, že si zvolili toto místo pro natočení této scény. Fotky použité pro novinové články, které popisují to, jak Tony Stark zemřel, jsou fotka ze Senátu z Ironmana 2 a znovu použitá uniklá fotka ze setu Ironmana 1, jak už jsme si říkali v odkazech a narážkách prvního Ironmana. I když Trevor Slattery v tomto filmu není skutečný mandarín, ale je to jenom herec, tak jeho kostým obsahuje 10 prstenů, což je jasný odkaz na záporáka mandarina z komiksů a jeho 10 prstenů, které se ale v MCU objevily spíš jako 10 kroužků na ruky. Další z Killianových poskoků, který napadne Tonyho Starka, je Ellen Brand, což je odkaz na komiksovou bývalou ženu Manfinga, která pracovala pro AIM a má také zjizvenou tvář. Muž, kterého mandarin v televizi zastřelí, není nikdo jiný než účetní pro společnost Roxanne, která se znovu a znovu objevuje skrze MCU. Zároveň je to společnost, která je podstatná v komiksech a byli to třeba i záporáci v poslední Miles Morales hře na PlayStation 4 a 5. Dále se nám tu objeví Stan Lee jako jeden z porotců nějaké soutěže v televizi. Maya ve filmu mluví o Werneru von Braunovi, kterým jsou zčásti inspirovaní Howard a Tony Stark a který byl podobně jako Armin Zola po druhé straně přivelen k americkým vědcům. Je tu také docela jasný a přímý odkaz na Thora od Aldriche Killiana. Nicméně od chvíle, co z nebe spadl ten chlap s kladivem, je doba jemné rafinovanosti pryč. Jeden z padouhů, který se radši rozhodne odejít a vzdát se, protože se mu stejně nelíbí pracovat pod Killianem, je bojový choreograf Roberta Downeyho juniora pro filmy Iron Man a Sherlock Holmes. Přístavu, kam jde Tony s Rhodeym zachránit prezidenta, si můžeme všimnout obřího tankeru, na kterém je opět název společnosti Roxanne. No a potom se tu objeví bambilion Tonyho obleků. Samozřejmě bychom mohli všechny postupně rozebrat, ale to se hodí spíš na nějaké buď samostatné video, anebo to udělá za mě někdo líp. Tony také uřízne ruku ve filmu Aldrichi Killianovi. Ve skutečnosti John Favreau propašoval amputaci ruky do každého filmu druhé fáze MCU jako odkaz na ikonické useknutí ruky ze Star Wars. Doktor Wu, který se objevil už v úvodu filmu, na konci operuje Tonyho Starka a vyndá mu všechny jeho šrapnely. Toto nám zaprvé ukazuje to, jak daleko Tony došel jako postava, kdy místo toho, aby ignoroval lidi z té úvodní konference, se jimi nechá zachránit, ale také je to odkaz na postavu z komiksu, která je super padouch, známá také jako Radioactive Man. Tony vyndané šrapnely ze svého hrudníku použije na to, aby z nich udělal krásný náhrdelník pro Pepper. Což nám i odkazuje na to, jak Pepper využila jeho první obloukový reaktor v prvním filmu jako dárek pro Tonyho. Když se Harley vrátí domů, můžeme vidět bramborovou zbraň Mark II a to, jak Tony vrátil hodinky jeho sestry. Ty sice byly zničeny ve filmu, ale asi pravděpodobně koupil nějaké nové, aby jeho sestra nebyla smutná, což je také pěkný detail. No a v podtitulkové scéně filmu je to samozřejmě cameo Marka Ruffala, a.k.a. Bruce Bannera, a.k.a. Hulka. No a to by bylo vše. Máme tu všech 33 odkazů a referencí filmu Iron Man 3. Doufám, že jste si to užili, že jste se dozvěděli něco nového, dejte mi vědět případně jaká reference, jaký odkaz vás nejvíc zaujal a tak dále. Já vám moc děkuju za sledování a jak říkám, pokud si užíváte tuto sérii, hoďte like, odběr, zvoneček, nazdílejte to, ať se dostaneme na co největší počet zhlédnutí, ať se to dostane k co nejvíce fanouškům, ať můžeme pokračovat v dalších filmech. Díky moc za sledování, koukněte se na možnosti členství a nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně. Mějte se a vidíme se někdy příště. Zdarec.